Ahoj, tady je Brundaj, takže kserotáta. A dneska, dneska bych přišel s novým videem na devítkového Patona. Povedla se mi taková bitvička docela, i Když skoro bych až řekl, že není úplně dramatická, ale je tam pár zajímavých, za prvý zajímavých situací, za druhý je tam je trochu sranda. A povedl se mi, povedl se mi hezký výsledek tak bych se o ten výsledek rád podělil a pojďme na to. Jak jsem říkal, jel jsem s devítkovým patonem, to je jako je pěkný, já ho mám rád ten tančík, on dává docela dobrý bomby, podle mě je to jeden, jeden z tanků, který má jakoby největší rozptyl na minimální rola, na rol na nejvyšší rol. Já jsem někdy překvapený, co z něj vypadne, a, ale jezdím s ním fakt rád, jako, mám ho rád. No, naše, naše heviny samozřejmě jeli všechny zase do města, že jo. Já jsem jediný metko, tak se snažím spotit tak říkám si, no, kdo tady na mě přijde, moc pokrytí nemám, ale aspoň nějaký ty je, TDčka za mnou jeli. A je, tak jsem tady koukal, říkal jsem si, no toto zase dopadne, ty heviny ve městě, to je, to je neštěstí jo. Jak, jak někdo může jezdit s té 34 do toho města, on by měl být správně tady na té bázi a to tady, všimněte si teď toho devítkovýho ty devítkový heviny, nepřátelský nemácký, tam sedí kluk jmenuje se Soumbrak a pak jsme se ji pokecali po bitvě jsme si dlouho psali docela fajn, fajn klučina a ten to tam vlastně dělal dobře. On tam s nejtrčím tankem jejich tak si tam vlezl na tu bázi, začal to kepovat jo, a nutil nás do nějaký, do nějaký aktivity. Bohužel ten jeho tým byl asi ještě horší než ten můj a moc mu tam nepomáhal, no ale ta jeho aktivita vedla minimálně k tomu, že mě potom postupně začnou umírat kolegové v týmu. Jo, takže on, zatímco on, on je tam plný, patontánle někde, jejich paton tam někde jezdí, taky plný, tak tady se mi povedla rána do ISU e, A e, protože jsem byl spotlej, jak jsem se e, juknul tady nalevo, vidíte, ty naše heviny už tam umírají, jedna umřela, druhá už tam byla hodně nastřílená. Tady zezadu mi pomáhala ta naše T30, zaplať pámbu za ty její bomby, za 600. Já jsem si tady střelil do patona, takže pro mě to znamenalo, že vím, že za zadkem nemám žádný metko. Jo, a že tam AT15 byla nalevo, tady je ta ISU. Jo, ono už je to 0,3, zkrátka ty heviny tam fakt pochcípaly. Jo, tady jsem, tak jsem si říkal, no tak stejně tady už nic s tím neudělám. Zkrátka musím začít něco dělat a začneme hezky odzadu, od kraje. Takže jsem se rozjel tadyhle na, na to čínský TDčko. Věděl jsem, že on střílel, tak toho mu nemůže, ne, že to stihnu asi e, bez rány, což se povedlo. Tady soumrak mi dal pěkně z báze ránu a už jsme zbyli s tou t 30 sami dva. Jo. Je vidět jenom soumrak, tak já jsem si tady zkusil, e, jestli se mu netrefím do, do e, poklopu, do výkspotu. A on tady na mě vyrazil, asi se trochu bál, v celku logicky, protože podporu neměl. Oni totiž všichni čtyři jeli tam nalevo, jo? podívejte se, teď se tam začnou objevovat, mně se tady podaří dát ráno do té AT15, takže on si tam zalezl zpátky, asi bych to taky udělal a, jo, a já jsem si řekl, dobře, tak teď je to dva proti pěti, dva proti, jo, tady jsem udělal zase plzeňský blafák, takže minimálně musel soumrak nějak hejbat, jezdit. Já jsem mu dal pěknou bombu, což ho asi rozčílilo trochu. Tady jsem ho dorazil, ale to už bylo za situace, to už bylo za situace vlastně jedna versus pět. Jo? Takže já jsem opravdu opravdu byl v situaci 1 versus 5. A tady už byl Sumrak naštvaný, já to jenom vysvětlím, ať je to úplně jasný. On měl na tom tanku narozeniny, a takže si chtěl odjezdit pěkný násobek, a nevím, mám pocit, že jsme si psali, že tam dali nějaký bustry a něco takového, takže takže jsem mu to takhle pěkně překazil, a pro mě, já jsem se ho zbavil, a teď jsem, teď jsem, v situaci 1 versus 4 a koukal jsem se tady na ty tanky, jak vypadají. Abych tam měl za nima, to nemá smysl. Tady jsem si říkal, AT-15 je vzadu, to je pomalá, než někam dojede, to bude doba. T-34 Falcon, no ten, než se někam dostane, taky to není žádný rychlík. A tady nalevo mám patona, zaplať pánbu, že ta T-30 ho nastřílela pěkně, ten je na ránu a pak je tam to desítkový, veze to je, taky na ránu, jo. Takže jsem si říkal, tady to musím nějak se pokusit rozdělit a mezi ní rozhodně nepojedu a uvidíme, uvidíme co, z toho, co z toho vyleze. A to je jedna věc a ještě si všimněte té naší komunikace se soumrakem. On mi sice říká, že jsem lakr, potom nějaký laky bot, ale to je úplně normální, to je zkrátka, jo, on je steklej, protože umřel, já mám radost, protože jsem ho zabil jo, a on mi nenadává. Celou dobu mi nenadává. Jo. On mi že jsem lakr nebo lakrbot. No, to je úplně normální. Jo. Jo, jsem šťastný hráč a, a ani nevím, jak jsem k tomu štěstí přišel. Jo. Všimněte si, že stále je v mezích slušnosti. Já možná nevím, jestli ještě tento týden nebo tento víkend nebo e, příští, e, příští víkend nebo kdy a možná ještě udělám jedno takové video trošku o e, slušnosti potkal jsem se také s jedním českým hráčem e, v bitvě a zkrátka byl to takový hnus e, že jsem nejenom napsal veliteli veliteli toho jeho klanu ale napsal jsem i na podporu na to opravdu nejsem zvědavý. Milí kamarádi, kolegové, i když budete prohrávat a budete nadávat, zkuste být vždycky v nějakých rozumných, slušných mezích. Jo? <laughs> tak pojďme to dorazit tady. Tak a e, já jsem si řekl, tak teď se odspotnu, zmizím, aby na mě nemohli střílet AT15 kamě svým. S sprintem se snažila asi dohnat, jo, teď a teď jsem si říkal, tak tady jenom juknu, abych věděl, kde jsou, přes hold down přeci jenom ten paton umí podržet, hele, první, jo, tak, a už je to jenom jedna versus tři, teď jsem si říkal, otočím se, zmizím, nevím, kde jsou, mezi tři nepolezu, objevil se mi tu paton, tak, jsme si vyměnili podle mě oba dva dost šťastnou ránu. Jo, tady jsem jak říká jsem Lucky Vod. ale je, on měl to štěstí taky. Jo? zkrátka, oba dva jsme vystřelili v podstatě je, nedoměřeno a oba dva jsme se trefili. Jo? Je, já jsem tady naznačoval, že, že, že se docela bavím. Je, odspotnul jsem se hezky, jo. Tady jsem se snažil juknout, nic, nic. Jo, a um, zbývaly dva tanky. A to je 15, musí být na, na bázi. A ten, tady ten Falcon, ten mě nevidí. Jo? Já jsem až teď. Jo? Ale já potřebuju s tím něco dělat. Spolíhám trochu na ten kamen. Přesně. Tady jsem se trefil. Jo? Jsem lakeral, hraju dobře. Všimněte si toho. Mám doměřeno kdybych byl lakr, tak tuhle to už dávno trefím. Jo, tady soumrak, když ještě se krásně omlouvá, že je nasraný, já se mu nedivím, já bych byl taky. Protože zkrátka on tam, on tam byl, jo, a tady, tady zkrátka jsem opět udělal plzeňský blafák, naznačil jsem, že jedu pod most, tady a vzal jsem to tady on ten čas se hrozně krátí, takže ono to vypadá, že ta AT15 to neudělala úplně špatně. Jo? Ale v momentě, jakmile zůstane sama na to, na, na metko, nemůže zůstat tady. Zkrátka, takhle jednoduše jsem došel k půlovce. On kdyby se opřel zadkem o ten barák, tak jsem to měl mnohem složitější a mnohem víc bych se bál. Takhle jsem hezky slavně zakončil bitvičku, šest kilíčků, Ono zase ten výsledek nebyl tak strašný, jo, ale medailí teda, jak, na, to, na jaře. Válečník, samozřejmě, velká ráže, půlovka, obránce, kolobanka, zlaté stušky, tak. Juknem, tady ta třicítka 30 mi s tím trošku pomohla a na druhé straně Sumrak tam na bázi zahrál, že jo, jinak, jinak se mu tam taky snažilo to pomoct to VZ to, jinak byli taky dost marno, ono patnáckou, patnáckou se špatně sprintuje po té mapě, to je jasný, ale přeci jenom ty lidičky nastříjeli každý trošku víc, jako by si to nějak rozdělili, u nás jsme v podstatě hráli asi jenom dva, i když tady to se tam taky snažilo aspoň za mnou nějak bojovat, zprava tam bojovala s tím jejich VZM, ale to, to byl blbý nápad, to byl podle mě jeden asi z jejich nejlepších hráčů, takže taky to VZ toho e, zabilo. Takže e, to byla taková bitvička, pěkná, e, i když jsem tady něco pustil pánu bohu do oké, na začátku tam byly nějaký blindy, potom jste viděli sami, že jak jsem podstřelil tu T-34. Pokud se vám video líbilo, zkuste dát like, zkuste dokouknout i tu AT-15, která už tam někde 14 dní vysí, jestli jste ji ještě neviděli. Já pozdravuju tímto ještě Soumraka, chtěl bych mu poděkovat za, za to, že i když jsem ho zabil a takhle pěkně rozjetou bitvu nakonec prohráli, takže se zachoval slušně, poděkoval mi, po, poblaho přál k půlovce, nakonec jsme si krásně ještě potom pokecali v chatu, buďte taky takový. A mějte se hezky a zase určitě něco nachystám. Ahoj.